Výletovat v kroji? Nic nemožného. V Kosticích uspořádali krojový výlet už po třetí. Nejednalo se ale o klasický výlet spojený třeba s návštěvou zoo nebo zámku, jak se ho většina z nás představuje, ale o procházku obcí od Sokolovny až k Rybářské Bůdě za zvuků dechovky, zakončenou zpíváním folklorních písní a taneční zábavou. Dneska máme krojový výlet, pořádá ho slovácký krůžek Kostice, Chasa. A pořádáme to tak nepravidelně, když nám to covid dovolí. Máme to tady asi po třetí. Je to pořád na stejném místě? Ano, vždycky jdeme průvodem od Sokolovny, jakože výletem na Rybářskou Bůdu. Předposlední sobota před letními prázdninami přímo vybízela k trávení času venku. Spousta lidí tak využila krásného slunečného počasí k nejrůznějším sportovním aktivitám nebo se schladila na koupališti. Za to kostičtí si užívali folkloru a krojové nádhery. K tancím pak zahrála dechová hudba Sobuláci ze Sobůlek. A jaký je dneska program? Tak dneska vystoupí domácí sbory Kostičáne, potom ženský sbor Kostičanky a mužský sbor Kostice Tvrdonice. Jak jste spokojeni s účastí? Účast není asi taková, jak bývala v loňském, nebo jak bývala minule, ale my si to tady určitě užijeme. Čemu to přikládáte? Tomu vedru asi, že? Možná vedro, možná akce všude v okolí. Kostice mají bohatou historii, co se folklorních akcí týká. Podle místostarostky obce Vladimíry Požgajové je proto důležité, aby tyto tradice přebíraly i ty nejmladší generace. Kostice jsou součástí Podluží, takže folklor patří k nám úplně nejvíc. Takže vidíte na mě, já jsem folklorem taky odkojená a předáváme to i dalším. Krojový výlet připravila kostická krojovaná Chasa spolu s letošními stárky Michalem Dvořáčkem a Richardem Zajíčkem. Přestože si akci užívali, stálo za ní spousta práce. Jak jste se těšili na tuto akci? Tak přípravy byly veliké a včel ta radost je z toho taky veliká, takže těšili jsme se hodně a včel si to užíváme. Jak se chystáte na hody? Už je toto příprava trošku? Přípravy už začínají takové domlouvání muziky a takových těch věcí ohledně krojů a tak. A je vás dostatek v Chase? Tak určitě je nás teď hodně, na naše poměry, co to bývalo, takže jsme teď nějak spokojení. Budeme rádi, když se přidají ostatní, což asi za chvíli přijdou. A protože léto teprve začalo, kostičtí už plánují na prázdniny spoustu zajímavých akcí pro děti i dospělé. Nejenom folklorem žijeme v Kosticích, takže chystáme i různé divadlo pod širým nebem. V komunitním centru máme nachystán příměstský tábor pro děti ve stylu Star Wars. Budeme vlastně pořádat i nocování pod stany, takže myslím si, že Kostičané si dojdou na své. Osvědčil se nám, to jsme dělali zatím jenom jednou, sousedský den, kdy si prostě sedneme jenom přátelé, přinese každý, kdo co umí a ochutnáme si navzájem, máme tam vždycky nějakou hudbu, harmoniky, kytary a když jsme to vlastně pořádali poprvé, tak to mělo velký úspěch. Bylo to takové příjemné, nenucené posezení, takže to plánujeme také.